Čau, vítám vás u nového videa, dneska to bude z backparku Monínec. Tak jsem tady poprvé, zajímavě, jak to tady bude vypadat vlastně, jaký to tady bude, takže teď jedu nahoru lanovkou, tamhle nahoře mám kolo, takže se uvidíme nahoře, zatím čus. No tak hnedka první jdu jsem se vysekal, tam byl takový náskok do chlopenky a ono tady ten povrch je docela kluzký, takový štěrčík je tady, nebo jaký prach, takže to docela klouže. Musím se na to zvyknout, ale já jsem jel a jel jsem moc rychle a skočil jsem prostě jako ne do klopenky, ale prostě jako na tu plasku tam jakože skoro vlastně do prostřed té klopenky už. No a vynošlo mě to a to už jsem to tam neudržel. Takže jako první pád, ale nic hroznýho a věřím, že už to bude teďka bez pádu. Tak teď jedu zase nahoru lanovkou a potom se vám zase ozvu, až půjdu zase dolů po trailu, tak čus. Pičo, ty vole, kurva, tady je to zavřený, vole.
Jako ježdění je tady fakt jako super, jo. Je to tady pěkný traily, ale jediný jako co, tak je, že na té lanovce, že ta lanovka není moc rychlá, jo. Není moc rychlá. Jo, jede to nějakých jenom 5 km v hodině. Takže jako... No, nic moc, no dějte se tady, mám se